to toho tak natáčím i tak tvojí ruku. Z Vídně nedávám typy, že bude se dát hezky. Jsou to Švýcaři, tak? Ty obce jsou taky ve Star Alliance, jako. Nebo svět postávek. Tyjo, tak fakt už jsme doma, teda skoro. Jo, to fakt jsme blízko, viď, už. Jsou to asi 3 kiláky. Herzlich willkommen in Las Vegas, meine Damen und Herren. Wir bitten Sie angeschnallt sitzen zu bleiben, bis wir unsere gültige Parkposition erreicht haben und das Anschnallzeichen ausgeschaltet ist. Öffnen Sie die Gepäckablage, dann bitte vorsichtig, um das Herunterfallen von Handgepäck zu vermeiden. Mobiltelefone können ab jetzt wieder uneingeschränkt genutzt werden. Kapitän Stefano Salinetti und seine Besatzung verabschieden sich hier von Ihnen. Wir hoffen, dass Ihnen der Flug mit uns gefallen hat und dass wir Sie bald wieder an Bord begrüßen dürfen. Im Namen der Edelweiss-Besatzung wünsche ich Ihnen nun einen sehr schönen Aufenthalt hier in Las Vegas und eine gute Weiterreise. Vielen Dank, ganz schöne Ferien und auf Wiedersehen. Welcome to Las Vegas, ladies and gentlemen. Please remain seated with the seatbelt fastened until the airplane has reached its final parking position and the fasten seatbelt sign has been turned off. Please take care when opening the overhead bins as objects may fall out.
The unrestricted use of mobile phones is now permitted again. Vidím. Captain Stefano Salinetti and his crew would like to say goodbye to you. We hope you have enjoyed this flight and look forward to welcoming you on board again soon. On behalf of your Edelweiss, I now wish you a very pleasant stay here in Las Vegas or the continuation of the journey. Thank you, have a nice holiday and goodbye. Tady to bude přistávat hodně. Vidím teď. Jo, už vidím. Počká, jsou frontová přistání, jde vidět. No, na Heathrow nic nemá. Southwest. Všude na Southwest. Víš, co by tady dávno rádo mohlo být? No, odsaď, ty, že jo, zaměstnanci do oblasti 51. Jo, si říkal. Bílý letadlo s oranžovým pruhem přes okýnka, tak když to uvidíte, tak v oblasti 51. Nikdy neslyšel o oblasti 51? Zkoumají mimozemští. Ale tady je unikají vězení z oblasti 51. Southwest. Ne, počkat, ale Giant musí být Wizz, protože má Airbusy a Southwest Siren, protože má Boeingy. To budu muset hledat bez zvuku, ale za ty keci, co tady mám. Ale pamatuju si, že tady okolo i vojenské letiště, že jsme viděli... Nellis, to je základna Nellis. Oni podíží tak rychle, čeho se stalo? Všemu, no. Je na tom v tom Curychu. Je v Praze, že? Mazali ty všichni, ale úplně všichni. Spirit a Wizard, no. Taky. No to je EasyJet takový. Takže už druhý. No, EasyJet je docela dobrý v tom, jak lítají na hlavním letišti, že jo? EasyJet rád. Že letový režim radši vypnu až po pasovce. No, tak pospíchej s tím. No, já jsem si jistý, že když v Čechách jedeš tak na 3 ráno, kde mi nikdo fakt neschání. Ani neschání. A hlavně jako já někoho kola teďka taky nepůjdu. Ne, zaboj bude sranda aspoň. No vlastně u nás už je pátek, že jo, teda tím pádem vlastně. Je no, je to tak. Jo. 34 stupňů ukazuje. Cože? 34 stupňů to ukazuje. Takže? Zase jsem mám tu mikinu. No to si něco super. Možná teď jiných, ještě v tom letišti asi bude klíma, tak. To je pravda. To je asi. Určitě. Proč možná jednou dáme jak na přistávání, tak nám se teď, když mají dvě paralelní. Koukej na tu frontu, ale. No, a proč? Koukej na tu. No vidím jí.
parální, ne? No jasně, tak žádný přístav. Můžeš startovat ve stejný moment, co tam přistává, že jo? A jasně, když mají paralelní dráhu. No tak kdyby on na tom přistání zopakoval, tak by se tam potkal s tím, co startuje, že jo? Tak čemu se pak staví paralelní runway? To musíš to vychytat. Mám taky strašně. Mám ještě vodu u sebe. Nahoře. Mám pivo ještě, ale... Aby ti ho nevyhodil nějaký celník. Ale dvakrát jsem se ptal, jestli máte hlad, jako močili jste, takže to beru tak, že je to vyřízená věc. Díky. Jsi se neptal? Dvakrát mám tady teďka vedle sebe. Jednou. Ten je v plechovce. Cabin crew, yellow door selected to disarm.